Pražští zastupitelé odhlasovali ve čtvrtek 26.11.2015 úplný zákaz heren na území hlavního města a také úplný zákaz hazardu, včetně kasin, na Praze 4. Návrh předložil zastupitel za TOP 09 Lukáš Manhart. Je přesvědčen, že město bez rizik spojených s hazardem odstraňuje negativní sociální patologické jevy. Od nového roku by tak mohlo zůstat v Praze pouze 101 stávajících legálních kasin. Záleží na délce platných smluv jednotlivých heren. Jejich seznam je konečný a ministerstvo financí vznik dalších už nepovolí. Zákaz heren na území metropole vítá také jejich dlouholetý oponent, psychiatr Karel Nešpor. Podle něj je jakékoliv omezení prospěšné. Řekl, že jako u všech návykových nemocí je významný faktor jejich dostupnosti. Dodal také, že čím jednodušší dostupnost k hazardu, tím více je problémů. Čím méně hazardu, tím lépe. Ocenil i to, že si problematiky někdo z politiků totiž vůbec všiml. Snahu aktivistů o nulovou toleranci hazardu v Praze 7 v minulosti podpořila také policie. Podle ní představují herny bezpečnostní rizika a zvyšují kriminalitu. Zdejší herny zatím nevykazují žádné známky brzkého ukončení provozu. Výjimkou je herna Bar Kobra poblíž Strossmayerova náměstí, kterou kamera naší redakce zastihla při zrušení a vyklizování prostor bývalé levné jídelny, ve kterých mnoho let tato herna fungovala. Ještě před zpracováním se nám podařilo natočit další. V úvodu tohoto videa jste viděli konec Roky Sportbaru na třídě Milady Horákové nedaleko ulice Kamenická.